Jdeš naproti? Pro sebe, Kubo. Ještě. Uhrej, uhrej. Uhrej. Dobrej, šlapeš, Pavli. Pavli. Zára, zára. Sátovič. Sám, sám, sám. Je to, Kubo, mátni. Zaber. Pro sebe, Kuba, pro sebe. Teď je tvůj. Oba. Druhá. Dada! Tělo! Pěkně. Dara. Pěkně, Dane. Kyďo, kyďo. Pojď, dobře, Kuba. Pojď tam, pojď, ale. A dávej ty šut. Pojď tam. Thank you.
To ne, hoši. Vyberte si to. Ustává. Mám? No, děše, odvrátni to. Dobře, to je ono. Nejdu. Jo, jako... Pěkně, do. Jo! Domácí otvírají skóre. Volkují hráč číslo 9. Pěkně drtý, uhraj. Do vody! Pěkně! Běž! Dada! Sam! Tahej! Spadlo ti to? Vašo, Vašík! Pojď ty, vrať se! Pro sebe. Ty piš!
Pojď ještě zaber! Dobře, Jarvina! Tak, tam pleskal. Díky!